Ahojte všetci, vítajte na tomto vysielaní. Čaute, čau Jani. Ahoj Teresko, ahoj všichni. Hi Anthony. Máme tu dnes so sebou hostia, Dr. Anthony Mattis. Hello, welcome. Hi, thanks for having Vítáme me. tě tady. Oh, Vítáme sorry. tady Anthonyho a taky Anthony říká, že je rád, že je tady s námi. Thank you for saying yes to coming live with us, Anthony, because today we would like to talk about bodies with you. Okay. Děkujeme za to, že jsi tady dneska s náma, protože my bychom se dneska rádi bavili o tělech. Yes. And it was actually you, Jani, that came up with the topic. Do you want to say something about that? Yes, a Tereska říká, že to jsem byla vlastně já, která přišla s tímhletím tématem a jestli se o tom chci bavit. A já říkám ano. Well, yes, I had last few days, it was like some stuff what was happening, and then I talked to Tereska and we got to the subject of bodies and lies. Takže my sme pár dní teraz dozadu som riešila nejaké veci, bavila som sa s Tereskou a dostali sme sa k tomu, že ako súvisia vlastne klamstvá s telami. Okay. Yeah. And it was like, okay. It's so funny when someone is translating me and then I'm waiting like who is looking. Já říkám, že to je vtipné, když mě někdo překládá, protože potom jsme čekali, kdo bude mluvit. Aha. Well, it's such a broad topic, right? Lies and bodies, but what could you tell us about that, Anthony? Je to opravdu velké téma, že? Protože takové zajímavé téma. Takže co by nám o tom Anthony mohl říct, co se týká těl a lží? Well, number one is like we use our bodies as a source of judgment instead of possibilities. Takže je to tak, že my častokrát používáme naše těla na místo... Ako zdroj možností. Jako zdroj možností. Na místo zdroje možností ho používáme na zdroj soudu. And most people refuse to listen to their bodies, you know, because they just think it's gonna work perfectly and automatically, and they don't need to actually maybe be present with what's going on with their bodies and perhaps make different choices. A většina lidí se snaží vlastně vyhnout tomuto vědomí o tom, co se třeba i děje s jejich tělem, že se to nesnažíme úplně poslouchat, co se děje vlastně s naším tělem a co nám to tělo říká, ukazuje. Yeah, so like a lot of times like people don't think, see, we think something's wrong with our body when we have symptoms like pain or a runny nose or a tummy ache or pain in our body. Častokrát si myslíme, že je s naším tělem něco špatně, a nebo že vůbec je něco špatně, když třeba nás bolí záda, máme nějakou bolest, nebo třeba máme rýmu, nebo prostě přesně bolest v těle. And what if it was simply information? A co kdyby to byla jednoduše jenom informace? What if it was an awareness that your body's trying to give you of what's working or not working? Co kdyby to bylo vědomí, které se vám vaše tělo snaží říct, ukázat, co, a ne, že by to není o tom, co funguje a nefunguje. See, so a lot of times, like, let's say, for example, you're doing a detox of some sort. Your body's going to have symptoms. Častokrát, když třeba například dejme tomu, že řekneme, že třeba jdete na nějaký detox, děláte nějaký detox, tak vaše tělo bude mít určité příznaky. But does that mean that there's something wrong with your body, or is the body just doing what it's supposed to? It's getting all the toxins out. A znamená to, že je něco s vaším tělem špatně, anebo jenom se zbavuje všech toxinů, které prostě vychází ven? And then you can have those same exact symptoms, but that's the body's alarm system saying, hello, can you pay attention to me, please? A vy můžete mít třeba takové podobné příznaky, ale to znamená, že vaše tělo může říkat jenom prostě, halo, tady, prosím, můžeš tady mi věnovat pozornost? Yeah, so like how does one decipher the difference between, is my body giving me information about like changes that are required, or is my body letting me know that we're finally getting rid of the yuck that's been building up for years and years and years? Teresko, môžeš to preložiť? Takže ako vlastne medzi tým rozlíšiť, že či mi moje telo dáva vedieť, že je proste nejaká situácia, ktorú treba riešiť, alebo či mi dáva vedieť, že konečne sa zbavuje určitých vecí, balastu, ktoré malo za tie roky. And that's just a simple way of putting it. The body's actually even more advanced than that. A to je taková vlastně jako jednoduše řečeno, protože tělo je mnohem pokročilejší v tomhletom, ještě mnohem více schopnější.
the body will guide you in terms of like what foods it would like to eat, maybe what people it would like to have sex with, like who it would like to maybe marry and do relationship with, the work, the kind of career would like to have. Tělo vám může říct spoustu věcí, jaké jídlo byste rádi jedli, nebo jaké jídlo by rádo tělo jedlo, od koho byste si chtěli vzít, s kým byste chtěli spát, nebo jakou práci byste chtěli dělat. Or maybe it's saying, get out of this relationship, man. What are you doing? Nebo vám také možná říká, prosím tě, zmiz tady z tohoto vztahu, co tady děláš? It's an us thing, right? The body's like, what are you doing to us, right? Because the being is temporarily using the body. You get what I'm saying? And what would it take to be congruent or in harmony, the two? Někdy to vypadá, jako kdyby to tělo nebylo naše, nebo že by s náma prostě nesouviselo, ale přitom je to tělo a ta naše bytost, které spolupracují a jak prostě to může prostě fungovat. Áno, ako to môže byť kongruentné, čiže ako to môže ladiť, hej, tá energia. Yeah. And a lot of times this is the biggest thing that gets in our head, right? You know, we think it's our brain, but it's more like our mind. A častokrát je to prostě naše hlava, náš mozek, který se do toho dostane, naše mysl. And they say the mind is a terrible thing, waste it. A říká se, že prostě mysl je ta nejhorší věc, prostě ta zlá. Right? To zahoď. Jako to zahoďte. Jo. But you do have a brain and a central nervous system that's giving you information about the world around you all the time. Ale máme mozek a máme vlastně centrální nervový systém, který nám dává informace neustále. It's actually very psychic too. Je to taky velice psycho. No, alebo psychic, akože že je to v podstate také mimozmyslové, hej, také telepatické. Oh, okay. Ale psycho sa mi páči. Že Jana actually said it's actually psycho. She translated it as psycho. No, not psycho. We're psycho. Jo. My jsme psychouši, to je pravda. We tend to be psycho with some of the choices we make, but that's not our body's fault. Jo, vypadá to tak, že my jsme někdy trošku psycho, ale to není vina našeho těla. Yeah, so like, you know, one of the gifts that like with the Access Consciousness tools is to learn how to listen to your body more effectively. Takže jedním z obrovských darů Access Consciousness nástrojů jsou ty nástroje, kde vy můžete vlastně se naučit spolupracovat se svým tělem a poslouchat své tělo. Like, body, what are you telling me? What are you giving me with this information, this intensity, these pains, these symptoms? What awareness are you giving me here? Hej tělo, jaké informace mi tady dáváš, co mi říkáš, co jsou ty symptomy, kterými mi něco ukazuješ? It also helps us to start pulling us out of judgment too, of our bodies. Také nám to pomáhá dostávat se ze soudů vlastně s naším tělem. Judgments are basically lies, right? They're all lies. Soudy jsou vlastně lži. Ano, všechny soudy jsou lži. Yeah, I mean, we live in a reality where we've decided what, you know, pretty, beautiful, handsome is. My žijeme v realitě, kde je nějak dáno nebo určeno prostě, co to je být hezký, krásný, vypracovaný. It's always this look, right? You have to look this way, and if you don't look this way, then you need to feel like a loser. Je to vždycky jakýsi vzhled, protože když nevypadáte tak nějak, jak je prostě nějak dáno, tak jste prostě ti, co nepatří do této společnosti. But you know, one thing that I've learned over the years is when you start to be who you are, when you function truly as you, all sorts of people will be attracted to you, no matter what you look like. A během let já jsem zjistil, že když opravdu jste konkurentní se sebou, když jste prostě sami sebou, tak lidé se prostě na vás nabalují, nebo jako přitahujete lidi a nezáleží vůbec na tom, jak vypadáte, jakou velikost třeba máte. So that's what part of makes this judgment of like, this is the way you're supposed to look in order to be attractive. Takže to je taková součást toho soudu pro to, jak by jsme měli vypadat v této společnosti, nebo co nám to říká. And if you follow history and culture, you'll see that what was considered beautiful in different centuries changed. A když se podíváte do minulosti, do historie, tak opravdu se ukazuje, jaké to bylo vypadat jako v různém období. Že pokaždé to byla jiná velikost a jiný druh vzhledu, co bylo moderní nebo co se nosilo. Yeah, it becomes this like cultural point of view, which is very fascinating.
Je to jakýsi kulturní úhel pohledu, což je velice fascinující. Yeah. Yeah, but this, so it's a gift. So it's really cool to have this navigation system called your body. Takže je to skvělý mít tento navigační systém, kterému říkáme vaše tělo. If you're willing to listen to it and really get present with it will guide you to the things that will create greater for you. Když jste ochotní ho poslouchat, tak to tělo vás bude vést a bude s váma spolutvořit. And it's not about like avoiding death. A neznamená to jako, že se budeme vyhýbat smrti. It's more about creating possibilities while you're living. Je to hodně o tom tvořit možnosti. Zatiaľ, čo žijeme. Seklo to trochu, Jani. Tím, Yeah. co žijete. And quality of life. Okay, thank you. A taky kvalita života. Wow. Excuse me. It's just like just listening to you. It's so like calming, It's so nice. Just even when we just speak about bodies. Yeah, thank you. Už len ťa počúvať, je to veľmi také, že zrazu sme také pokojné. Ja to tiež cítim presne, Jani. I spent my whole life judging the hell out of my body, trust me. So like I know, I understand, for my own personal reasons and whatnot. Now I'm also very empathic too, so it's like I can feel other people's bodies as well. And mine. A Anthony říká, že to má z vlastní zkušenosti, že opravdu spoustu času svého života strávil tím, že soudil své tělo. A co dál, Teresko? No a že takisto je to empat, ja to kľudne děkuji. že je to empat a že vníma tela ostatných a vníma takisto aj ich hlavy. Yeah, so for all the healers in the world, these tools are amazing. So because they help you to discern the difference between, okay, what's yours and what may actually belong to other people. Pre liečiteľov vo svete tiež, všetci tí, ktorí majú liečiteľské kapacity, tak je to veľmi nápomocné. Mať tieto nástroje, pomôže vám to rozlíšiť, čo je vaše a čo je zase ostatných ľudí. But it is a constant internal dialogue with yourself to be like, okay, cool, don't buy this, is this my body? Is this ours? Or does it belong to someone else I'm trying to heal? Ale je to o takom neustálom rozhovore vnútornom vlastne, OK, nejdem to prijať hneď za svoje, ale snažím sa niekoho liečiť, je to moje, komu to patrí? The more and more, I've been doing Access for 14 years, I've been a chiropractor for over 30 years. The more I do this, I realize in my crazy reality, I've made it my mission to really, really heal a lot of sad people. Wow, a v mojej šialenej realite som si to urobil vlastne ako misiu liečiť smutných ľudí. Not only heal them, like save them, like save. Vlastne ich spasiť dokonca, nie len vyliečiť. And it's been a very daunting, unsuccessful task. Aha, bolo to naozaj veľmi taká neúspešná misia, no. So, you begin to see where that's not really working for you in your body. Potom vidíte, že kde to nefunguje pre vás a pre vaše telo, no? Yeah, because it takes a toll on your body, actually. Hej, lebo proste si to vyžiada, hej, má to určitú cenu, keď to robíte. And look, it's not like it magically disappears either, because it's a capacity you have. A nejde o to, že to nejako kúzelne zmizne, lebo v skutočnosti je to vaša kapacita. Your capacities don't ever disappear. You could try to suppress them, but they don't ever disappear. Kapacity sa nikdy nestrácajú, môžete sa snažiť ich potlačiť akurát, ale nikdy neodídu. So you really want to ask, like, how can I use these capacities to my advantage? And then how can I, like, be aware of where I'm trying to use them with people who don't want to receive? Treba sa pýtať, ako môžem využiť tieto kapacity vo svoj prospech a kde sa ich snažím použiť pre ľudí, ktorí ale to nie sú ochotní prijať. But it takes being in the question and aggressively present in every moment of your life. Ale ide o to, že musíte byť dostatočne agresívne prítomní vlastne s vami v každom momente svojho života. And I am forever a work in progress. A ja som ešte stále akoby v
procese, by sa dalo povedať toho. I love to tell you that there's like a destination you get to, and then it all goes, it's all better. Ja rád by som vám povedal, že sa dostanete do nejakej destinácie, že konečná stanica a potom a všetko je lepšie. It's a moment by moment choice. Ale je to voľba chvíľu, akože každý jeden moment. But what's magical about the tools is it gives you the awareness and the consciousness and where you may be getting stuck and caught up in all of it. Na tých nástrojoch je kúzelné to, že vám môže ukázať a môže vám to dať to uvedomenie, kde sa točíte, v kruhu, kde ste zaseknutí. And a lot of people who are empathic tend to love to give, but it's very difficult for them to receive. Pre veľa empatov je jednoduché dávať, ale je ťažké pre nich príjmať. And these tools are built upon expanding your receiving. A tieto nástroje sú tak nastavené, aby vlastne expandovali vaše príjmanie. And I know so many people have so much defense in their body when it comes to receiving. Poznám toľko ľudí, ktorí majú toľko obrany v tele, a keď majú príjmať. But what's great about, again, the tools is that it helps us to lower those walls and barriers so that we no longer have to be in defense physiology. A s týmito nástrojmi je skvelé to, že rozpustíme akoby tieto bariéry, aby sme mohli príjmať, aby sme už nemuseli byť v móde tej obrany. Yeah, so it's just at the end of the day, in a more simple way of putting it, it just creates more space and ease for you. Jednoducho dané, tak povedané, vytvára to viacej pre vás priestoru a ľahkosti. Yeah. And oftentimes I find that during 3-day body classes, I go through such a huge change, and it's without processing, because we might not talk as much, right? And it's like with the body, it just hits a different level. A častokrát Tereska říká, že když ona prochází třeba kurzem 3-day body class, tak je to pro ní opravdu bez toho, aniž by si to v tu chvíli třeba vnímala, ale tak je to potom opravdu postupná Obrovská zmena. Obrovská změna nakonec. Lebo to ide vlastne s tým telom. Yeah, I mean, you're exactly right. It's like, one of the tools we have is the verbal facilitation, the verbal processing. But then you have the body processes or the bars, which we run points on people's heads. And, it's pretty much silent. And those energies speak for themselves and create change. Ano, a my máme nástroje jako facilitace a verbální nástroje, které používáme, ale taky tady máme tělo a tělesné procesy, kde může proběhnout ta změna opravdu vlastně beze slov, kde většinou jsme třeba úplně potichu celou dobu, ale ta změna se děje. That's how actually you find out that your body is here, it's your playmate. It wants to contribute to you, it wants to change, even more than you sometimes, right? Or more than us or than our heads. Wow. A tam človek vlastne vidí, že to telo vlastne pre nás, áno, že je našim spoluhráčom. Tiež sa túži nám prispieť v tej zmene vlastne. A častokrát je aj ochotné oveľa viacej a rýchlejšie sa meniť, než naše hlavy a my. Yeah, it's like, what if you begin to have a love affair with your body? Čo keby ste mohli mať milostný vzťah s vašim telom? What I mean that when I say that is like a creationship. Ale čo tým myslím, keď to hovorím, je tvorivý vzťah vlastne. Where you, the being, and the body are creating together as opposed to separately. Kde vy a vaše telo tvoríte spolu, namiesto toho, aby ste tvorili každý sám? Because look, at the end of the day, whether you remember or not, you chose to come back and incarnate into this body, this form. Lebo či už si to pamätáte, alebo nie, tak to bola vaša voľba prísť sem a vlastne sa vteliť, inkarnovať sa do tohto tela. You may not remember why, but the why is irrelevant. Možno si nepamätáte prečo, ale to ani nie je relevantné. It's like, here you are now, what would you like to choose? Ste tu a teraz a čo by ste si chceli vybrať? Instead of judging your body and finding different ways to check out, what if you checked in? Namiesto toho. Toto je oriešok na preklad. Namísto toho, abyste jako vyskakovali stále ze svého těla, tak co kdybyste zůstali uvnitř a opravdu se propojili? Wow. I
I am so excited. Oh, me too. And we didn't say why. A Tereska říká, Mhm. že se velice těší. A já říkám, že já taky, ale že jsme ještě vůbec neřekli, proč se těšíme a na co. Áno. Mhm. Lebo Antony Matis príde do Prahy presne facilitovať tela, facilitovať trojdenný kurz o tele už v marci, čo je březen, lebo březy rašia, sa mi tak zdá, že to za to, březy pučia. No a bude to 6. až 8. března trojdenný kurz o tele, na ktorý vlastne, aby ste ho mohli absolvovať, potrebujete kurz Foundation. Well, A I look tiež- forward to it. Yes. Me too. Yeah. A Tešíme to sa je na vlastne jeden z 2 kurzov. Ešte tak spomeniem, že 5. marca, března bude otvorenie symfónie, na ktoré tiež potrebujete vlastne Foundation a tu nás zase pôjdeme do energií symfónie a na to dúfame ešte, že pozveme Antonyho Matisa ešte na jeden živý vstup, aby nám povedal Povídanie. o tom. No. Ale toľko o telách dnes. Pošlite nám, ak máte nejaké otázky o kurzoch a ešte niečo, Jani? Chceli sme spomenúť? Já myslím, že ne. Užijte si ten prostor, ať budete poslouchat, ať posloucháte živě, anebo jestli budete poslouchat třeba kdykoliv později, tak takhle hezky při sobotě, při sobotním večeru, tak si to krásně užijte, protože jenom to poslouchat, tak je to nádherné. Thank you so much, Anthony. It was a pleasure to have you Yeah. with Thank us. you so much. Thanks And for we having look me. forward to having you in Prague. Thanks. Yay. Can't wait to see you all. All right. Bye. Thank you.